Plyn je teď kvůli válce na Ukrajině a kvůli zvažovaným sankcím proti Rusku v titulcích všech médií každý den. Mluví se o tom, jak Evropa může nebo nemůže žít bez plynu z Ruska a jak ho případně nahradit. No a když se člověk podívá o malinko hlouběji, zjistí, že Česko je teď na ruském plynu podle různých grafů a statistik závislé z 80 až 99%, skoro nejvíc v celé Evropě. Jak a jestli vůbec můžeme někdy závislost na dodávkách plynu z Ruska omezit, či se od Ruska dokonce úplně odstřihnout? O tom teď budu mluvit s Vladimírem Štěpánem, energetickým expertem z Enas Group. Dobrý den, přeju. Dobrý den. Pojďme se nejdřív trochu zorientovat, odkud teď vlastně bereme plyn, kterým topíme a který roztáčí kola českého průmyslu. My skutečně 99% toho plynu bereme z Ruska, je to ruský plyn, teče to přes Německo, přes ten Nord Stream 1 a potom přes Německo na naše hranice. Trasu přes Ukrajinu nevyužíváme. A potom máme 1% spotřeby pokryjeme vlastní těžbou plynu na území ČR. To jsou dvě firmy, MND a Gamalasoil. Takže taková ta představa, že k nám teče ruský plyn přes Ukrajinu a přes Slovensko, ta není pravdivá? Není pravdivá, je to možná cesta, kdykoliv se dá využít. Gazprom tam má kapacitu volnou, to znamená, byla by to otázka dohody, že by prostě přesměroval toky. Teď možná zásadní otázka, kolik ten plyn vlastně stojí ve srovnání třeba s uplynulým rokem? No, ono se jedná o to, že většinu států stojí stejně. A to jsou právě ty státy, které mají dvoustranný kontrakt s Gazpromem, a to jsou prakticky všechny středoevropské státy, když bych řekl tak. Včetně nás. Bez nás. Jediný stát, který to nemá, jsme my. A tyto státy kupují plyn za 7 korun, ne 100%, ale nějakou výraznou část té roční spotřeby. Kupuje třeba za 7 za kubík, kdežto my to kupujeme takzvaně z burzy za nějakých 22, 25 korun. To znamená třikrát dráž, proč to tak je? No je to tak proto, že tady byl taky, ty Rusové vždycky, jak mají to potrubí 4,5 tisíce kilometrů, tak v každém státě hledali jednoho partnera, kterýmu by ten plyn prodali, a to obrovské množství, to je platba 100 miliardy korun ročně, tak aby tento subjekt byl schopen garantovat. Proto se takto orientovali a proto uzavírali dlouhodobé smlouvy 20 i 30 roků. Já jsem řadu z nich dělal i v různých státech. A my ji nemáme? My ji máme v tom smyslu, že když se zprivatizovalo plynárenství, tak i ta smlouva přešla na RWE a RWE potom mělo spor s Gazpromem o cenu, který se řešil ve Vídni, a následně potom RWE vlastně změnilo obsah vzorce, podle kterého se nakupuje ten plyn, a navázalo ho ze 100% na burzu, a tím ten kontrakt úplně ztratil hodnotu a navíc pozastavili jeho platnost. Mm-hmm. To znamená, že my teď máme ve střední Evropě nejdražší plyn? Teď máme zcela jednoznačně ve střední Evropě nejdražší nákupní cenu. A máme ji stejnou jako v Německu, anebo ani to se nedá srovnat? V Německu mají podstatu toho nákupu za 7 korun. No, v Německu to dělají tak, že tam E.ON nakoupí na základě tohoto kontraktu plyn za 6-7 korun, prodá to svému obchodníkovi, je to většinou NCERF, no a ten už to prodá nám za 25. No. Aha, no tak to je pro mě informace, která mě trochu šokuje, ale teď matka všech otázek, protože se děje na Ukrajině to, co se děje, a mluví se o tom, že bychom, nebo že by Evropa měla přitvrdit v sankcích, a jedna z těch největších sankcí by byla přestat odebírat ruský plyn. Může to vůbec Česká republika udělat? Může ho nahradit plynem odjinud? No, Česká republika to může udělat jako politické rozhodnutí, k naší politici vládnoucí k tomu tíhnou. Podle mě to je ale naprosto nezodpovědné, protože my, jak jsme nejvíc závislé, 99% plynu z Ruska, a ještě máme tuhle šílenou cenu z Německa, z takzvaný burzy, ale v podstatě je to z Německa, otočený ruský plyn, který bereme, nic jiného. Tak zcela logicky bychom měli uklidňovat tu situaci, aby teda se konflikt jaksi neeskaloval, protože nás to postihne nejvíc, a
Může se stát, že během týdne, 14 dnů, měsíce se zastaví dodávky ruského plynu, třeba i do Evropy, k nám určitě. A potom je to kolaps české ekonomiky se vším všude. Tady nebude fungovat nic. Prostě tady skolabuje průmysl, domácnosti, protože včera je plyn základem energetiky. A říkáte tedy, že se ten ruský plyn něčím nahradit nedá? Nedá se, prakticky zkoušeli to, jako byly spousta článků, který postupně se mě vyvracel, typu, no tak si dovezeme LNG, no samozřejmě nedovezeme si LNG, protože to je na roky, než by se terminál vybudoval, potrubí a tak dále, a kde a kdy. A ty terminály jsou třeba v Německu nebo v Polsku nebo... Nejsou, v Německu není ani jeden, to je ten problém. V Polsku je jeden pro potřeby Polska. Relativně s malou kapacitou. V Nizozemí je? Není dosah. Nizozemí to má, Belgie a Nizozemí mají pro sebe. Jo? Nikdo nemá volnou kapacitu, s výjimkou Španělska, odsaď není potrubí. Takže není, neřešit to. Takže LNG pro nás není žádná varianta? LNG není, jako mluvilo se o norském plynu, no tak u toho kontraktu na norský plyn jsem taky byl. To je prostě úplný nesmysl totální, protože plynovod Netra, ten se nerozšiřuje, v Norsku ložiska se nerozšiřují, to by muselo být na severu někde, to by zase bylo na x let a navíc by to všechno spolklo Německo, který samozřejmě bude omezovat teda spotřebu ruského plynu, takže prostě na nás nezbyde z Norska ani kubík. Ale my jsme v svého času, to bylo velice opěvovaná záležitost, že jsme se konečně připojili taky na jiného dodavatele, než je Rusko. Kolik toho plynu z Norska vlastně jsme kupovali a proč ho nekupujeme tedy teď? Kupovali jsme 0 kubíků, nikdy se nekoupil ani kubík. To je prostě papírová válka, kontrakt na papíře. Dostávali jsme dál ruský plyn, tvářili jsme se, že máme diverzifikováno, že teda bereme norský plyn. Mělo to být třetina, dejme tomu 3 miliardy kubíků z těch našich 9, ale nebylo to nikdy nic a ten plyn by se sem ani nedopravil, protože když si vezmete 3 miliardy kubíků, abyste otočil to k směru plynu a postavil plynu, to je úplně mimo realitu prostě. Takže to bylo na papíře čistě. Takže ani to není dnes alternativa, kdybychom se náhodou s Norskem domluvili, že chceme odebírat plyn od nich. 10 a více let museli bychom to udělat přes Polsko, přes jejich Polpipe z Norska, který se někdy příští rok má zprovoznit a pak přes celé Polsko krát do Lunu. Ale tady vždycky já teda mám takovou obavu, že v těch kontraktech by určitě nebyla taková penalizace, aby se nestalo to, že když něco nastane typu, že Poláci jsou hodně na uhlí, musí na plyn, no tak si prostě ten plyn seberou a k nám stejně nic nedojde. Jo. To by bylo i v případě norského plynu. I kdyby opravdu byla snaha a Norové dodali, tak to zmizí v Německu prostě, jo, když je kritická situace. Takže to není cesta. To vypadá celé jako slepá ulice a má česká energetika šanci tohle nějak vyřešit třeba tím, že se začne přeorientovávat na spalování něčeho jiného, než je ten plyn? No bohužel nemá, protože museli bychom se vrátit, což se teď vracíme a máme jenom hnědé uhlí, karcinogenní, vysoce emisní, nízká účinnost, to znamená, teď zase uvidíme tisíce vesnic a městeček a 10 000, ze kterých bude stoupat kouř, všechny ty kotle na plyn a všechno se vyhodí a všichni budou topit čím, co je po ruce, uhlí, dřevo. I dřevo je karcinogenní, ten benzoapyren, to je taky skutečně jako velmi nebezpečná emise, takže ono, ta alternativa moc není. Je to za cenu teda toho, že tady zbytečně zemřou další 10 000 lidí ročně a škody 100 miliard korun ročně, protože tady jsme měli, celá naše ekonomika, celý náš úspěch byl vybudovaný na levném ruském plynu. Teď kupujeme drahý ruský plyn a vidíme, jak to dopadlo. Jsme před kolapsem, před ekonomickým kolapsem, firmy nejsou konkurenceschopné, lidi to nejsou schopní zaplatit. Vidíte nějaké řešení z téhle situace, kromě toho, že se dohodneme s Ruskem, což nevypadá jako alternativa? Tak všechny státy se dohodly s Ruskem. Nikdo nepřerušil dodávky, ani Rusko, ani západní Evropa, když vemu Anglii, teda všemu Německo, Itálii, Francii, Rakousko. Tyto státy ve svých, a to jsou závislí třeba z 50% jenom na ruským plynu. A mluví o totálním kolapsu, vy jste ten generální ředitel BASFu, který říká, jestli bude přerušená dodávka ruského plynu.
tak tady budeme mít nejhorší krizi v celé Evropě od roku 45, ztrátu životní úrovně, jenom v Německu 100 000 nezaměstnaných navíc. A je úplně jedno, nenahradíme to americkým LNG, protože to je výrazně dražší. Takže žádná alternativa prostě podle vás není? Prakticky není, přejde se na elektřinu a to znamená samozřejmě zase obrovské investice do sítí, velký nárůst cen elektřiny, prostě to jako postavit všechno na elektřině, když tady dožívají jaderné elektrárny a uhelné elektrárny budou platit v tom případě, když budou vyrábět víc, tak nebudou už platit 20 miliard ročně, budou platit 50, 70 miliard ročně penále Evropské unie za povolenky. Jo? Takže tady opravdu ty politici jediná šance, že dostanou rozum a začnou se chovat jako všechny ostatní státy. Jo? Když teďka Evropa stupňuje takový ten vojenský tlak, že dodává stále více, bych řekl, zbraní na Ukrajinu, no tak jestli to udělá, no tak tady bude obrovská recese, kterou tady nezažili 100 let v Evropě, která tady nastane. Prostě už jsme příliš závislí a ten ruský plyn je čistý, byl strašně levný. Jo, a nahradit ho něčím cenově a tak, když my víme, že Evropská unie nás natlačila, abychom měli takovou tu jednoduchou výrobu, na které se moc nevydělává a pak ty polotovary prodávali jim. To jsme se rozhodli spíš sami, než že by nás do toho Evropská unie natlačila, ale... No, to bych neřekl, že bychom si tohle rozhodli. To si myslím, že určitě ne, že všechny ty dotace a všechno jsou směrovány určitým směrem. Jo. A na tyhle ty výroby určitě ne s tou vysokou přidanou hodnotou z Evropské unie. To je náš úkol od začátku, to už víme 30 let, ale... No, takže já to vidím dost černě, tady prostě ty politici musí dostat rozum a pokud ne, a právě ty naši jsou v tomto nejhorší, v celé Evropě ty jenom válčí a vůbec nepřemýšlejí, tak uvidí, co se stane, protože v zásobnících plyn není, nemluví pravdu, musela by se čerpat takzvaná investiční požurvka, což znamená totální zničení zásobníků, které už nebudou použitelný. Jo, prostě tady není, máme to 1% 100 milionů kubíků tý tuzemský těžby za rok a dejme tomu, máme kavernu Příbram, kde se dají otáčet ty zásoby takhle, ale to je tak pro Prahu. To znamená, my máme zásoby ne na 30 dní, my máme na týden, na 10 dní a pak kolaps, konec. A nikdo nám ten plyn nedodá, protože ho nebude mít. Myslí si Vladimír Štěpán, energetický expert Enas Group. Díky za tyhle vize, i když jsou dost temné. Tak se mám.